Kvalitní monitor Asus je díky své nízké době odezvy vhodný pro hráče, kteří chtějí procházet herním příběhem hladce a mít vše pevně ve svých rukou. Kombinace panelové technologie IPS a dalších podpůrných funkcí řadí monitor nejen do hledáčků počítačových hráčů, ale také grafiků a milovníků filmů. Monitor Asus disponuje 23-palcovým displejem s Full HD rozlišením, což je více než 58 cm kvalitního obrazu. Kvalita se však nestrácí ani se zvyšujícím se pozorovacím úhlem, který právě díky panelu IPS může dosahovat až 178 stupňů ve vodorovném i svislém směru. Radost z obrazu se zvyšuje také zásluhou technologie Asus Smart Contrast Ratio, která dokáže z kontrastního poměru 1000:1 vytvořit poměr až 80 000 000:1. Díky tomu i v tmavém prostředí akčního filmu uvidíte tmavá auta a obrysy budov naprosto jasně. Kontrast je dolaďován také díky intenzitě LED podsvícení. Velmi zajímavou funkcí pro milovníky počítačových her je funkce Game Plus. Stisknutím příslušné klávesy si zobrazíte funkce zaměřovače a časovače. Vybírat si můžete ze 4 typů zaměřovačů podle vašeho herního prostředí. Pomocí časovače na obrazovce budete mít přehled o všech důležitých herních časech. Krom této funkce ocení hráči také nízkou dobu odezvy 5 milisekund. Pokud si budete chtít zavěsit monitor na zeď, stačí si na našich prodejnách pořídit kompatibilní věšák standardizovaný konsorciem VESA. Trávíte u počítače taky hodně času? Bez ohledu na to, jestli hrajete hry nebo se díváte na oblíbené seriály, tak každý monitor nepatrně problikává a tím způsobuje únavu očí a bolesti hlavy. Tento monitor však disponuje funkcí Flicker Free, která zamezuje nepříjemnému blikání směrem k vašemu obličeji, a funkcí Low Blue Light, která zase snižuje podíl modré barvy. Obě tak přispívají ke snížení možnosti bolení hlavy a únavy očí. Obě funkce oceníte i při prohlížení fotek z dovolené nebo čtení internetových článků. Panel s technologií IPS a LED podsvícením ve štíhlém a bezrámovém provedení. Pokročilá funkce Eye Care s technologiemi Blue Light Filter a Flicker Free. Předpřipravený otvor 100x100 mm určený pro montáž na stěnu. Dokonalý obraz, který nezatíží váš zrak, ať už při hraní počítačových her nebo při práci s počítačovou grafikou s monitorem Asus, to je OK.